Už delší dobu jsem cítila, že potřebuju pro sebe a svoje podnikání něco víc. Nejenom strategie, konkrétní kroky nebo a, rozpouštění bloků, které mi v prodeji brání, ale něco, co půjde do hloubky a co mě naprosto a maximálně podpoří. A zrovna ve chvíli, kdy jsem se začínala rozhlížet, kdo a co by mi toto mohlo poskytnout, přišla Lucka z Evolucí poslání. Takže jsem neváhala ani minutu a, a hned jsem se přihlásila a byl to... Ten nejlepší krok pro mě a moje podnikání, protože už teď za prostě dva měsíce cítím, jak neskutečně rostu. A nedělám to teď úplně pro svoje podnikání, ale dělám to hlavně pro sebe, protože já se chci cítit víc a víc přirozeně, v pohodě během kampaní, během jakéhokoliv jako dne, během těch okolností, které jsou někdy příznivější a někdy méně. A přesto cítím, že to se mnou nemusí tolik pohnout, jako to dělalo dřív, když se mi třeba něco nepovedlo. Zatím jsme prošli v evoluci dvě um, masterclass, um, manifestace a síla komunity. A i když zrovna manifestace je slovo, které, při kterém mi, jako se mi ježí, ježí chloubky, protože to se mnou tak nějak jako divně pracuje, tak jsem měla plnou důvěru v Ludsku a šla jsem do toho a prostě wow od té doby se mi dějí nádherné věci, respektive děli se asi i dřív, ale teď je víc vnímám a víc si vědomně a aktivně přitahuju věci, které prostě chci ve svém životě mít. A zároveň se čím dál tím víc cítím jako opravdu hm, asi líderka, líderka své komunity. to slovo znám taky od Lucky a fakt se tak začínám cítit. A celkově vnímám tu velkou podporu, která jde do hloubky. Zároveň, ale je tam prostor, v evoluci poslání je prostor i na ty jako strategické kroky, kdykoliv něco zapomenu, nevím, nebo se chci posunout zase o krok dál, tak je tam ludčin vhled, ludčina podpora a podpora vlastně celé té komunity, evoluce poslání všech žen, které tam jsou a se kterými společně tvoříme něco, co je wow. Opravdu mi to nejde líp poznat, popsat slovy, protože je to přes prožitek. Já se v té komunitě, v evoluci poslání cítím báječně. Kvetu a kvete i moje podnikání, můj projekt. Cítím, že jsem ta pravá pro sebe, pro svůj život a pro svůj pramen života ženy. Děkuji, Lucko, za to, že můžu být součástí.